Obec Šestery, 6 kilometrů od Hradce Králové, je na první pohled jako každá jiná, ale jenom na první pohled. Přijdete-li do obce, zjistíte, že je tu všecko ve vzorném pořádku. Upravili chodníky, parky, domy i okolí školy. Vyzvali všechny obce a města naší republiky na soutěž o titul Obec 20. výročí osvobození. Občané v Šester se také vzorně starají o zemědělskou výrobu. V minulém roce odpracovali na družstevním 26 000 hodin.